Tam byl problém, jak to bylo letovaný, tak se mi to pýtalo. Mám větší ještě. Záleží co chceš. Jo, to už ho nezajímám. Tak já si udělám kola všechno, ne, ty vole. Jako gumy? Jak ne, no mají kola, věc. A z gumy už tam pomíště a kola. Říkala, že jo? No jo.
Větě už je zlým. Díky, předám jeden na český, konkrétně pražský typ. Podejte vodárně, dnes tradičně den otevřených dveří, vstup je zdarma, nic se neplatí. A když jsme to teď řekli, nebo vy tu ty pokruny. Thank you.
Thank you.
Doprava se kompakuje na D35. Český dobrovolník byl zraněn na Ukrajině. Nebyl barvý písek do směru. Já
Ideš pozrieť ťa po cestajnicu v Mošan Maďarovári. Má to pracovnú kúba. Thank you.